vás zdravím u nového videa. Dneska je 2. ledna, takže už je rok 2023, takže všem přeju krásný a šťastný nový rok. A já jsem se rozhodla, že dneska začnu natáčet nový vlog. A měla jsem teda teďka přes Vánoce takovou menší pauzičku, snažila jsem se trošku odpočívat, i když teda cítím, že bych potřebovala ještě tak týden, ale i tak se už musím vrátit do takového pracovního procesu, že jo, klasika. Já to teda dneska začínám natáčet, protože jedeme za chvilku do IKEA, já jsem dopoledne pracovala a teďka si tam jedeme dát oběd. Ale ne, že bychom tam jen tak jeli na oběd, to ne, jedeme tam nakoupit nějaký věci, takže jsem si říkala, že vás vezmu sebou a doufám, že teda pořídíme, co potřebujeme a dneska je úplně nádherně, je asi 10 stupňů, jako člověk by řekl, že je spíš takový jaro než nový rok a leden, ale jsem ráda, svítí tam sluníčko, je tam teplo, já nesnáším zimu. Takže doufám, že to ještě chvilku vydrží. Chtěla jsem vás jenom takhle pozdravit tradičně v zrcadle, jak jste si možná všimli, tak už máme nový zrcadlo, ještě nevisí na zdi, ale už tady máme opřený, připravený, takže po 3 měsících možná budeme mít zrcadlo, ve kterém se uvidím. Tak jo, tak jedem. My už jsme zpátky z IKEA, pořídili jsme teda skoro všechno, co jsme potřebovali, kromě asi jedné věci, tu neměli zrovna na skladě, ale to nějak nespěchá, takže to nevadí. A já vám potom teda ukážu asi, až to sestavíme, co jsme tam pořídili, jako není to nic velkého, jsou to samé jaký maličkosti. Ještě jsem tam koupala jednu kytku a prostě pár takových jako blbostí, no znáte to, prostě člověk jde do IKEA a většinou neodejde jenom s tím, pro co přijel, ale tentokrát se mi teda podařilo vlastně spíš kupovat věci ze seznamu, co jsem tam měla, takže dobrý. A bylo fajn, že jsme tam jeli takhle přes den ve všední den a nebylo tam tolik lidí, spíš tam byly třeba nějaký jako maminky s dětma a tak, jakože už tam nebylo takový to šílený vánoční šílenství, no takže dobrý. Tak si tady rozsvítím ještě stromeček. Z těch menších věcí, co jsem říkala, že jsme tam koupili, jsou takovýhle mističky, já už je nemám, tak jsem si říkala, že bude fajn, když budu mít od každé barvy 2, protože to je taková praktická velikost. Pak jsem tam chtěla koupit jednu takovou velkou kytku, ale byla taková vypelichaná, tak jsem vzala aspoň tady tu. Tady ta se teda jmenuje Pepe Romea a hrozně se mi líbí tady ty kulatý lístečky. Myslím, že Číča už má na ní docela chuť. Ale nebojte, nedám jí to, nedám to z jejího dosahu. A potom jsem tam ještě koupila, to teda nevím, jestli je úplně zajímavý, ale takovouhle náplň do polštáře. Do toho jednoho hezkýho, protože tam je nějaká levná a už je taková splácla, takže tady ta je z kachního peří, tak si říkám, že to bude dobrý, že bude takový naducanější. No, kočka mi tady demoluje podložku. Čeky ne, neškrábej to. Mm-mm. A tak zase lepší, než aby likvidovala gauč, že jo? No a já jdu ještě rychle něco teda popracovat a potom bych vám možná ukázala, co jsme tam ještě vzali za nějaký takový drobnější kousky nábytku, až to asi sestavíme. Jo a ještě jsem vám pak chtěla ukázat novinky u nás v kuchyni, protože jsme dodělali konečně ten kuchyňský ostrůvek, máme tu desku na míru. Už jsme ji namontovali, zabralo nám to asi 14 hodin, a ale vypadá to skvěle, už to tady vypadá tak jako, že víc hotově, no, ta kuchyň, tak to vám když tak pak zaberu, až bude lepší světlo, protože teď už se tady stmívá a já si jdu dát čajík a jdu se vrhnout do práce. A tak jo. Thank you.
Tak, teď mi tady přišel balíček. Přišel mi nový obal na telefon, který jsem dostala k Vánocům. A je takhle krásně zabalený, tak jsem si říkala, že to s váma tady rozbalím. Objednala jsem si takovejhle teraco, protože ten vzor je teďka můj takovej nejoblíbenější. Je to teda značka Burga. Tak jenom, kdybyste chtěli vědět, odkud jsem ho kupovala, tak je to gizmo.cz, nebo tady je EU, ale ono to šlo někde z Maďarska, takže nevím, ale myslím si, že zrovna tenhle ten už jsem vykoupila na ten svůj typ telefonu, ale třeba tam budu mít ještě na jiný. Kočka in the box. Tak jsem vám ještě chtěla ukázat, jak vypadá teďka ten ostrůvek. Už jsme vyměnili tu desku, takže je tam barový přesah. Budeme kupovat nějaký barový židličky, ale jako nějak na to nespěcháme. A vzadu už tam nejsou ty sololitový záda, ale už je tam normálně velikánská deska. Tu jsme si nechávali vyrobit na míru, protože přesně takovýhle rozměr neměli a my jsme nechtěli, aby tam byly vidět žádný spoje. To samý tady ten bok. A myslím, že už ta kuchyň začíná vypadat celkem kompletně a nad mikrovlnku ještě budu dělat takový poličky. A dám se tam nějaký dozy s jídlem a tak, tak to bude podle mě hezký. A ještě vám chci ukázat. Tady jsme udělali takovýhle zabudovaný zásuvky do desky. K Vánocům jsem dostala svoji vysněnou konvici smek. Ještě jsem dostala takovouhle nádhernou retrováhu, tu jsem si taky moc přála. Jak jsem říkala, že jsme byli v té IKEA, tak tam jsem ještě koupila takovýhle stojan na kytky. Zatím to mám teda jenom jednu kytku a nějaký květináče. Tady má kočka myšku na hraní, to dám pryč. A tady potom chci mít takovej prostě květinový koutek, no. Ještě chci koupit nějakou velikou kytku, asi buď nějaký banánovník nebo tu strelíci, takovou s těma velikýma listama tropickýma. A takhle, když půjdu dál a pokusím se tady nezabít o židli, tak tady mám ještě takhle jako vyset ze stropu kytky a to dneska právě jdu vyměnit nějaký ty závěsy, protože jsem ještě vyrobila jeden takový černý, tak ten tam teďka jdu dát. Takovýhle úplně jenom jednoduchý. A ten tam teďka půjdu dát a nějak to tady vymyslím trošku jinak. Dneska je 8. ledna a já mám pořád stromeček, ale mě je hrozně líto ho sundávat, protože prostě mám pocit, že jsem si to ještě pořádně neužila. A já ho sundám až tak příští víkend. Tak a v ložnici takhle ještě to zrcadlo, to jste sice už viděli při úvodu tohohle videa, ale ještě takhle ve světelných dobrých podmínkách a v nějakým uklizenějším stavu. Čau, tak já vás tady zdravím ze skvělých světelných podmínek a my jsme se teďka rozhodli celkem spontánně, nebo ani ne spontánně, spíš jsme se tak přes den rozhodli, že nechceme sedět celý den doma a že vyrazíme na takovou světelnou výstavu tady Praze 6 u koupaliště Džbán. Je to nějaká lumina, něco, když tak vám to nalinkuju. Já myslím, že to bude asi jenom do konce února, ale jdeme to omrknout. Má to být nějaká Alenka v říši divů a tak, no, tak se tam jdeme mrknout. No, tak jenom pro pobavení, teďka se ještě vracíme pro moji šálu, protože já už jsem jako v jarním módu, že jo, Vánoce skončily, takže já už mám jaro a v autě mám šálu, vzala jsem si ji sebou, ale říkala jsem si, že už ji nebudu potřebovat. Ale vracíme se pro ní, protože prostě bych chcípla zimou. Zapni se. Než jsem se zapla, ale jsem nějaká vypla furt. Už tady přicházíme, jak můžete vidět v krásném rozmazaném záběru. Tak tady je králíček v klobouku. Tamhle pokladna a my jsme si koupili lístky předem už. Do klíčové díry tady.
Tady se na nás smějou kytky. Jako má to i zvukový efekty a někde je to docela děsivý teda. Tak ještě nám tady do toho svítí krásně měsíc, který byl včera v úplníku, tak je to úplně takový umocněný, ta atmoška. Sekce kočky šklíby. Tak já když zpívám, veď. Tady je taky jedna šklíba. Tak já vás zdravím ještě takhle z domova, už je další den a já jsem vám chtěla říct ještě pár slov k té výstavě, k tomu Lumina Parku. My jsme tam jeli teda v neděli, kdy jsem koukala, že lístky jsou trošku dražší a jako chápu to, protože o víkendu tam chce každý, že jo. No a pokud byste se tam chystali, tak za prvý teda, je to jenom do konce února a za druhý fakt vysoce doporučuji tam vstoupit mezi 7 a 8 hodinou. V 8 hodin je asi poslední vstup, protože je to otevřený do 9 a ten okruh má tak cca hodinu. My jsme se tam teda trošku víc soudali, takže nám to asi zabralo víc, protože jsme se všude fotili a prostě to bylo takový fotogenický a hezký. Ale právě jsme tam vstupovali až po té 7 a jako nebyla tam vůbec žádná fronta, ani žádný jako lidi. A nebo žádný lidi ne, ale nebylo tam tolik lidí, aby jsme třeba si to pořádně nemohli prohlídnout nebo se někde i vyfotit. Ono je to otevřený od 5 a já mám pocit, že třeba rodiny s dětma, což naprosto chápu, jo, je to logický, že chtějí být dřív doma, takže tam jdou třeba na tu 5 nebo nejpozději na 6 a v těch 7 tam pak spíš už byly jako buď rodiny s většíma dětma, anebo třeba páry, jako jsme byli my a bylo to tam takový klidnější. No jinak to bylo jako hrozně hezký, bylo to fakt pěkně udělaný, spoustu světýlek, taková hudba k tomu byla doprovodná a bylo to fakt velikánský. Já jsem čekala, že to bude pár nějakých světýlek a čau, ale bylo to veliký a ta procházka byla moc příjemná. Musím teda říct, že u některých těch míst byla ta hudba nebo nějaký ty zvukový doprovody až trošku děsivý. Třeba tam byly takový kytky a oni, když člověk šel kolem, tak se začaly jako tak děsivě smát, jak z nějakého hororu. Tak to bylo vtipný, jsem se úplně třeba lekla. No prostě to bylo hezký a no, to je asi všechno, co jsem vám k tomu chtěla říct. Já se teda přiznám, že není úplně jako další den, jak jsem říkala na začátku, ale spíš tak o 3 dny později. Já jsem s tím vlogováním úplně nemožná a hlavně já jsem teďka měla 2 dny jako úplně brutální migrénu. Ještě mi to dojíždí právě, takže dneska jsem za sebe po pár dnech udělala zase člověka a říkala jsem si, že dotočím ještě tady ten komentář k té výstavě. Jinak jsem tady ležela jako mrtvola a prostě nevím, mě ty migrény docela často takhle pronásledují a vždycky mě úplně knockoutujou, že nejsem schopná fakt vůbec ničeho. Nebo já tady vždycky se snažím do toho jako popracovávat a tak, ale to koukání do počítače tomu samozřejmě dobře nedělá, no, takže dneska jsem ráda, že jsem aspoň už trošku použitelná, ale my stejně za chvilku jedeme ještě na veterinu s kočkou, protože ona má hrozně rozdrbanou bradu, vždycky to má jednou za čas jako hrozný. A teď tady byly nějaký návštěvy a ona z toho má vždycky depresi, protože kromě nás jako nenávidí lidi. A ještě má jako různý potravinový intolerance a tak. Já vždycky, když stříhám ty videa, tak je tam půlka zmínek o kočce, strašně moc kočičích záběrů, tak to když tak omluvte, pokud nejste takovej kočkomil jako já, chápu, že ne úplně každý to takhle jako může vnímat, ale já prostě mám tu kočku, nebo my máme tu kočku jako takový naše dítě, no, takže tak. Ještě z té IKEA, jak jsem vám říkala, tak tam jsme koupili takovejhle botník.
Zatím to tady není úplně nastylovaný, ale představuju si nad tím takový to velký kulatý zrcadlo a prostě nějaký i dekorace a tak. A bude to tady naproti vestavěný skříni, která je plánovaná tady v tom výklenku. Tak doufám, že tu už taky brzo budeme mít, nebo brzo, my jsme to ještě nezadali do výroby, takže tak za 3 měsíce od toho zadání, podle mě. Tak jsem zvědavá, ale těším se, protože už mě štve, jak máme všude věci a nemáme je teďka moc kam dávat, už nemáme žádný úložný prostory, tak to ještě budeme muset vyřešit, ale z toho bodníku mám hroznou radost, protože my jsme furt váhali, jestli ho koupit nebo ne. A nakonec jsme konstatovali, že se to tady i takovouhle jako malou věcí trošku zútulnilo. Tady mám ještě přichystaný takovýhle 2 sluníčka a měsíček, to jsem si tenkrát přivezla z Nepálu a to by mělo být v domácnosti někde nad dveřma, tak buď to dám nad dveře jako vchodový, anebo prostě ještě to nějak tady vymyslím, no. Tak já vás tady ještě jednou naposled dneska takhle zdravím a zjistila jsem, že tady ten vlog nemá žádný závěr. Já jsem vás chtěla vzít ještě na procházku, jenomže ráno svítilo sluníčko a pak se strašně rozpršelo a fouká vítr. Tak jsem se rozhodla, že už nikam nepůjdu a že to prostě sestříhám tak, jak to je. Takže se s váma loučím, moc vám děkuju za zhlídnutí. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za každý like nebo za každý nový odběr a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Čau!